Hi guys. Ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska jsme opět u kompeťáku. Jsme na mapě Miráž a můžeme se na to rovnou vrhnout. Hi guys. Twitch, can you boost my Biela? Jednu mačku. Je. Tak a rovnou jedem. Dneska bez Bennyho. Tak já. Patuž na Bčku. Nebyla bomba ještě, tak... Ale dít, stavuj to tam. Tam ty zuby? Kde? Kde? Vokně, já jsem se podělal z okna. Na, buď tam naproti. Co tam? Moje zbraň! Teď jdu za to. Třicet jedna jsem mu dal. Nehadí. Tak, nevím kem. Můžu kevlar. Free gun A and two gun B. Ej. Nemůžeš kevlar. No dobře, jo. To je otázka. Ne, jdem si na Bčko! Dobre, už je na Bčko. Mr. Gaben ten díkoj? Jo. Oh, I think it's really palace, palace. B. Patuš se na Bčku. Dva ještě tam jsou. Pravo, pravo, pravo. Defusing. Měl defusing. One defuse. Stíhá to? Asi. Nebo ne? Good job. Já jsem se nebyl jistý, jak jsem radši utíkal. Přece neumřel se scoutem. Three gun A and two gun B. Let's give it to them boys. Throwing smoke. Ne, ten helmy nemusíš smoukovat pro příště, ale okej. Jeden je mezi. Jo, tam vyběhnul ze zora, teď nejdu! Díky. Hezky, díky. Kde je bomba? V paláci. Zkus tam vlézt do paláce. Ne, bomba je tady, u paláce. Who has it? Vem on, vem off aid. Jeden je na midu, má hit. Doprava zalec, tak... Zkus to tam. Kde je to Vipo? Ty jsi se ho někdo sebral? Show off your life. Hezky. Oh, ten jeho mikrák je hroznej, ty vole. Ten. Ho,
Give me AVP, please. You AVP? No, no, you have money, my friend. Nemám money. Ty vole, já ti... I'm very good with the sniper. Jo, ty seš very good sniper, vole, zkus s tím jednou umřít. Chceš smoke? Asi ne, co? Ne. Já jim byl palac. Kdo to byl modrý, jestli umře, tak ty vole, je debil. V palaci je, help. Jeden je na Tetrisu, má hit. V palaci vlezou další. They? Maybe because she's in his team inventory? Já... Ještě jeden na mě. Kurňa! 79? Tam vpravo trole. No, zároveň mi mrtvej. Suba, show me your knife, please. A to byl jiný, aha, to byl jiný. Ne, byl to tenhle. Your knife, don't die. Jsou tam, bacha trole. Boha. Hlavně, že potřebuješ mít vipo, ty vole. Já kdybych neměl vipo, tak už byl dávno mrtvý v tom tom. Já jsem ho to jenom hitnul, protože jsem měl scouta, ne vole, v tom helu. A mohl jsem se soustředit na ten palác, ty vole. Boha. Hlavně, že potřebuješ mít vipo, vole. Nevysvětlíš. Come on, come on, chop, chop! Ty vole. I'm gonna... I want to die so you can show me a full fade. Půjdou Bčka, podle mě. Tady je klid na Bčku. Jo, má odpor. Dva okay, Shiva, show me knife. Knife fast. Den där är inte full fade, for fan. Jo, det är den. Den fan var 80. Ne, ne, jeden house, jeden ne, house, dva do house, dva do house, ještě jeden na rejde. Jeden je na plentu, ze spoda, ze čertu přišel. Ještě jeden. Short, short. Shiva, knife, show. Show me a knife again, I want to check it full fade. That's fucking 80% fail, not 100. For full fail or what you say. Short no, travel. Just because it's blue, it's not full fail, you know that? Elitní bojovník. Then you have a field fade, but then not... Nevadí, stejně oni s ním hrajou hovno, takže... No, fade, so go... Then... Tento raket se zadrž, dubu... Shut up, please. Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it. Grenade out. Deploying decoy. Máte odpor? Ne. My taky ne právě. Tak jsou na midu, budou šerta. Jo, budou šort. Už jsou tady na Ačku. To je to trochu bomba, je to. Já dostal headu. Já se musím přinastavit ještě nastavení. Já zaplu konzoli, ty, to je úplně hrozný. Já vem. Já ne. Ten modrý, ďáblovosti. On se otočí a vystřelí. Blue, be quiet. Don't shooting. Až na mě míří. No! Ok, já můžu skonat do 360 nos. Vítnul tě? Ne, ale malem. Šel by okamžitě ven. Ty úžase, teď to proletěl úplně kolem. To uvidíš, co on dělal. For Queen Countryman.
Angel Dog. Grenade. Ačko? No, jako asi jako jo, no, ale... Abych to zase tak nějak nehrotil, jo. Já živu, je to OK. Jej, na Tetrisu, no. Jau. No, už je to Ačko. V palaci je. A city. Stahuj na B, stahuj na B. Bomba. Ještě jeden. V hele je poslední. Má scouta, já jsem dostal hit. A je bombu, tak počkej. Já... Mávo! Na vrchu, na vrchu! Dole. Zprava. Ty asi na B. Na B by nestíhal, já jsem ho slyšel krokovat, ale... Posral jsem to, nedal jsem ho ty vipem, ale OK, tak byl taky dobrý. Hlavně si nezemřel. No, ještě bych ztratil svoje ala tvoje vipo. Okay, my friend didn't get my friend little brother didn't get one in hell. Mom milk to his dick. Shut up, Blue, shut up. I heard him. Oh, na těch bednách, naproti schodišti. Up is down, Phyllis. Cože? Palác? Palác! Jaj, tu přišla bomba! No já jsem ti přihrával, myslím, že chytáš. Chytej! Aha, kid! Co říkal, že je kid? Jo, to jsem taky slyšel. Legitrmin, ale dobrá legitrmin. Ale mám si za 16 litrů, ale nebudu kupovat, protože chci dát teďkon achievement, vlastně dát... Tam dvůr, tam je malar. 10 kol za sebou v řadě, aniž bys koupil. Bečko. It's B. Drž to tam, ještě chvíli. Hold your positions. Nebo ne? Ne. One underpass. To netrefím. Jaj! Vacos! Last in B house. Ne, go orange, go. Není v hauzu. Unplanned. Go. Co to dělat tady? OU! Oh! Bayonet fate, ty vole. He was on the house. Tak to myslím, že to nesplníš ten achievement jen tak. Ne, nedám, tenhle prostě nedám nikdy. Jednou jsem měl 9 kol za sebou, ale tak... To máš jako 10 kol, aniž bys něco koupil. Aniž bys něco koupil a aniž bys zemřel. Nesmíš zemřít a koupit. Mají bot. Já si koupil nebo něco. Aj! Sam stříň a vzájem. Super! Už na to nemáš. Výborně. Rašuj. A ten má ban. Další mrtvý.
tady leží. Oh. Tak ty se vzdaj. To bylo hodně těžký, tak tohle pro nás bude asi všechno. Měli jsme tady trošku rychlou hru a teda, aby jsme tady ukončili tak brzo, tak si dáme ještě jeden mod, dáme si Arms Race. Uvidíme, jak to dopadne. Tým se vzdal. Easy peasy vítězství. Tak tohle byla hodně rychlá hra a dáme si teda jeden Arms Race a jdeme na to rovnou. Arms Race, zase vyhraješ, jo. Ne. Nás napojí do nějaký už rozehraný hry, úplně to vidím, tak to nebudu mít čas ani šanci vyhrát. Ale možná, jo. Proč bys měl vyhrávat? Zkus taky někdy prohrávat. Tak to není, to není můj styl. Hele, nová mapa, ne. Krásně. A shoot, tak tady jdem za teráky. Shoot, to je která? Jo, je tahle to! Je prales. To je úplně OP mapa. Teráci? Fuck, já se překlik. Říkám, co je tady hraju vždycky za teráky. Chvíli? Počkej, on už se... Ne, no jas. Já ještě nehantím, Rejdo. Ještě se nehantí, až teď se hantí. Já vím. Až teď. Já to moc dobře vím, já vím, že byl zahřívací. A já ti dám safe house, tyve. Všichni. Open frag! Ha, tak to jde. Žužu on pečko. Já jsem si dal open frag a ty jsi dal second frag. Tak to má být. Au, my jsme jít. Vyběhnou 3 a 2 z toho zabiju. Sakra, jsem mohl mít 2 killy. Famas time. Já s tím Famasem se nemůžu trefit, co to je dneska. Spadnu jeden. Už není byl. Jste se přes to tak rychle dostali. No jsem rád na brokovnici. Je ty brokovnice vůbec tyhle nejdou teďka. Aj. Kdo se hlavej? Zautoval mě tam kill ani jeden.
bang, man. Nice shot, man. Just let him down. You got him. Ty máš kulmet, ty máš kulmet. Nice, man, nice. Oh. Ne, on je Deagle, to je hrozná zbraň. Ne, už jsem mohl mít kill. Dostal jsem se přes Deagle, yes. Celkem rychle, dal jsem dvě hlavy. To máš míš? Jo. To se dokázal tak rychle. Ty pistolky jsou pak úplně OK, úplně awesome. Voilà, je to tam. Tak a tohle by bylo z tohohle videa asi vše a uvidíme se zase někdy příště. Zatím čau čau. Čau.